kamery máme od šéfa. Ale to budete muset vypnout, protože jenom na chvilku, ale tak vidíte to, vy mě taky kamerujete a to je všechno povolený, nebo? Je, no. No já si nemyslím. Jak dlouho tady pracujete? Ježiš, to už je let, asi tak 7 let. 7 let? Ty bláho, a spokojená. Nadmíru. Čili když se tak podívám okolo, tak asi toho máte už hodně přečtenýho, ne? Jo, to se nebude. Tak to je jasný, to vám normálně závidět. Kolik stojí tyhle tenky brnky? A 49. Ne, to je dobrý, to se nechce. Díky za ochotů. Naschle, pěkný den. Naschledanou. Naschle. Pracujete tady 7 let, jste tady spokojená. Kolik si tak vyděláte tady, jestli se můžu zeptat? 11 000. 11 000? Čistého, hrubého? Čistýho. Takže to je tak nějakých 16 hrubýho, co? A vadilo by vám, kdyby vám někdo nabídnul, protože ještě kromě této ankety já do toho zakomponovávám ještě jednu věc, protože chci vědět takový veřejný mínění. Kam jsou lidi vůbec dneska ochotní zajít, kdyby jim někdo nabídnul velký obnos peněz za krátkou chvíli? Kdyby ta možnost byla si vydělat. Dám příklad třeba, já nevím, jestli bavíme velký obnos, vy jste říkala, že vyděláváte 11 000 korun. Pardon. Já už jich mám tolik u sebe, že už mi to padá všechno po zemi. Když bych vám takhle nabídnul krásný 10 000 korun a tu možnost, že byste si je mohla vydělat během 5 minut. To jsou pravý peníze, jo? Tohle jsou pravý peníze. Si můžete šáhnout. To jsou pravý peníze. A 10 000 korun za 5 minut byste mohla si vydělat. Tak proto se zeptám, vadí a nebo nevadí? Cože? 10 000 korun za 5 minut. 10 000 korun za 5 minut. No tak asi nevadí, komu by to vadilo. Dobře, tak přecházíme k té hře teda. No. 10 000 korun si můžete vydělat za 5 minut orálního sexu se mnou. Cože? Ano. Na 5 minut bychom dali cedulku zavřeno. To nejde, to se mi 10 000 korun za 5 minut. Vážně. A jsou praví. Klidně si šáhněte také na jednu, že si nedělám srandu, na jakoukoliv chcete. Tak riskneme to. 10 000 korun za 5 minut a budeme předpokládat, že během 5 minut se nic nestane? Já nevím. To je takový, jako to vám někdo... Můžete si dát... Já to vím, že vám tohleto nikdo jen tak nenabídne a proto vám říkám, můžete si dát měsíc neplacený volno. Za každou minutu vám dám 2 000. Jo, za každou minutu vám dám 2 000 korun. Takže když si řeknete dost, při druhé minutě dostanete jenom 4 000. Záleží na tom na vás potom, jestli chcete doopravdy celých 10 000. Během měsíce si můžete najít potom za tohle úplně jinou práci a 100krát lepší, protože vy zrovna si myslím, že já vám to položím takhle sem na ten stůl.